mistické trenérky a statečně bojujeme na zadním postu tabulky s vysportovanými těly tanečníků a tanečních souborů. Jsme skupina genderově nevyvážená. Skládáme se ze samých holek, ale co byste chtěli od dívčího pěveckého souboru? Jak už název napovídá, pocházíme z obce Mistřice, kde jsme se v roce 2014 rozhodli sbor založit a postupně ho rozšířit i o členky z jiných vesnic na Slovácku. Obec leží v přírodním parku Prakšická vrchovina, východně od Uherského hradiště. V obci s rozlohou 10 km čtverečních žije přibližně 1200 obyvatel. Já teda zrovna ne, já jsem z Moravského Písku. Zbor dnes čítá 9 členek, ačkoliv v netu z nás soutěží 10. Připojila se k nám i naše bývalá členka Pavlínka, která je nyní s malým Radovánkem na mateřské dovolené. Hudební repertoár vychází z lidových písní celá horek Slovácka. Naše folklorní srdce však podlahlo i některým písním z Čech, Valašska či z různých oblastí Slovenska. Tak na zdraví! Hlavní představou sboru není jen prezentovat autentický folklor našich předků, ale snažíme se o vlastní úpravy lidových písní, jež by nás hudebně odlišovaly a svou netypičností i charakterizovaly. Zdraví Áďa, Zuzka, Barča, Kačka, Tereska, Barča, Johanka, Míša, Lidka.